Tak a pro kontrast ropa na včeličky, které si vy moc nepobrali. Medníček jsem jim tam dával minule a nebyli v něm vůbec tedy, jo? Ale dívejte, oni se do něho přece jenom pustili, protože toto byly prostě včely, co jsem aj posiloval. Žádnou velkou sílu neměli. No a dívejte, krásně aj do medníčku nosijou. Není to sice plné, ale pár rámků tady zaplnili taky, takže některý se vyplatí posílit a zachraňovat, jiný se vyplatí radši matku měnit. Jdu se podívat do nich. Tak tohle je na ně pohled. Zaplnili krásně ten prostor nakonec. Já si tady udělám tu mezerníkovou, kterou jsem jim sem dal a oni už ustavijou. A to jak byly slabonky, tak jsou šikovný. Tady je dokonce miska vytažená. Jinu zničím. Matku tady nevidím, ale postavili to mezi stěnu krásně. To znamená, vidíte sami, že některé ty slabší jsou pak výkonnější než tam dole mají taky už mezi stěnku danou. Pojám se, co tady má, když se podaří, tak jim odeberu. Tak tady je další miska. Oni tím, že byli slabší, tak tady misky je dobrý kontrolovat, protože aby ty včely neměly opravdu choutky si tu matku dojením vyměnit. A to by si udělali, to by spíš udělali tichou výměnu. Ale tady se dívám, teďka mluvím a myslím u toho jedním půlkohlavy, tady je víceméně trubčina. To byly původně celá městina kousky. Tohle já dám pryč, tenhle rámek. Tenhle využiju, že je takový škaredej. Je tady teda část zásob, ale oni nedostatkem netrpí, takže to vůbec ničemu vadit nebude. Já ho dám pryč, abych tam mohl dát a i mezi stěnku na stavbu už mezerníkovou. Jo? Tady vidíte, že už většina těch trubců je vylíhlá, že už je tam jenom zbytek nějaký. Ale tady by to jako potlačování ani moc nefungovalo, protože tady zase tak trubčina nebyla, tady ty, říkám, byly spíš slabší. Tak. No nádech, a tady, dívejte, už to uzavírají. Pil, a jinak uzavřený med. Čeličky jsou za zásobeny dost. A takže opravdu. Tak tady je rámek, kde jsou vajíčka. A tady by mohla být mačička. Tady by mohla být mačička, ale nevidím ji. Tady je mačička značená. Jo. No, tady rýhnoucí se plota jsou tady taky už vajíčka. No, a odhad byl dobrý, matička se tady prochází, běhá, tam jsem dal výšku, tady je. Tak pojď holka, pojď, pojď. Ale musím popravdě říct, že říkám, je, bylo jí pomáháno, čili není to, nebo nebyla po zimě úplně excelentní. Rozhodl jsem se ji zachovat a pomoci jí spíš posílením a uvidíme. Má prostě ještě šanci. Jinak tím, že zimu dala, tak jako samozřejmě považuji za dobrou a ona předtím byla na toto stanoviště přesunutá. Jo? Takže je klidně možný, že prostě to je důvod, proč tady tu zimu nedala excelentněji, ale nebylo to podle mých představ úplně. Tady je plot taky. Od, proč je tady ta dlouhá ta miska? Tam, jo? To je právě ono, že oni by mohli, tím, že ty včely to vyjou, tak by mohli sami chtít jakousi výměnu. A tady se obávám. Kaž. Tady se obávám, že a je to takhle dole na rámku, že tady ta chuť krojení je, matku, jak vidíte, jsem vychytl.
ale je možný, že to bylo, než jsem zasáhl minulý týden, čili tady opravdu začnu s větším čištěním. Tohle tichá výměna není takhle ukázkově dole. To rozhodně ne. A minulý týden to tady rozhodně nebylo. Takže tak. Jo, nález rojového matečníku. Většinou ale když takhle je matečník rojový, tak už včely jsou pryč, jo, už jsou vyrojený. Tady je možný taky, že nejsou, protože ono pršelo celkem dost v týdnu. Jo. Dneska taky poprchává, takže je klidně možný, že ten důvod, proč jsou furt fůle, je ten, že čeká jenom na lepší počasí. To já nevím, ale udělám opravdu poctivější kontrolu. Dostanu prostoru víc, dám jim tam rámky. No, oni to mají zanesený, ale ten medník mají poloprázdnej. Ten medník mají opravdu poloprázdnej, ale dal jsem mu tam minulý týden, neměli ho. Takže ono je možný, že oni opravdu to měli nachystaný, dostali medník a prostě to odložili, ale ona jak má takhle naražený, tak by to udělala určitě. No, tam těch misek na tom jednom rámečku bylo více, takže já jedu očistit, ať to je čistý a ať mám jistotu. Tak, včeličkám jsem očistil a prohlídl všechny rámky. To přehlídnutí je možný samozřejmě vždycky, ale opravdu tam byl ještě jeden rámek, který mě dole hodně misek. Možná, že ta jedna byla nedávno zakladená, na druhou se chystalo. Takže uvidíme. Ale musím prohlídnout i spodek, protože když už se děje to, co se děje, tak je potřeba opravdu na to nějak reagovat. Seberu jim tady tyhle ty mostky teď. A podívám se, plno pilů. Zásoby zanášející se. No, tak je to dobrý trup, co je tady fakt dost. To je jasný, tady je plot a u něho nevidím nikde žádnou misku. Tam bylo několik misek dole, v dolní části rámku a jedna zakladená. To znamená, že opravdu to svědčí, to je prázdná sucha, o tom, že ty včely z největší pravděpodobnosti plánovaly opravdu rojení. Z nějakého důvodu se neuskutečnilo ještě, když už byla miska zakladená. Což samozřejmě není pravidlem, ale z pravidla, nebo ve většině případů, ty včely opravdu vylítnou už, když ta miska je zakladená, nečekají, až se matečník třeba uzavře nebo podobně. Takže myslím si, že tady jsem tomu dokázal s náhodou spíš zabránit. Prohlídnu. Jak říkám, přehlídnout se dá vždycky a proto zničený matečník a teďka musí ho dostat nějaký prostor. Něco tady mají, ale opravdu zanášilou. Já jsem to minule, je možný, že to fakt jako je jenom náhoda, že jsem minule opravdu dokázal jim ten prostor vytvořit a že to jenom pokračovalo něco, co bylo rozjetý, ale oni jak se rozhodnou, tak prostě jdou. To jako je známá věc. Jo. Čili tady nemám ani moc důvod jim víc ulevovat. Já jim sem vrátím tady ten rámek, protože tam nějaký prostor mají. Nahoře dostali o rámek víc na stavbu. Medník dostali minule, takže tady mě to spíš možná bylo za 5 minut 12 přerušeno minule a teď se mi to přerušil úplně. Nemyslím si, že to byla tichá výměna, ale je docela dobře možný, že byla, protože některý včely i dolů na rámek dají matečník tiché výměny. Ovšem těch matečníků tady bylo více, těch ve spodní části. Nebyl tady ojedinělej. Zakladený byl ale jeden. Ale matečníků v té dolní části bylo připraveno těch misek mnoho a už celkem velkých, takže si myslím, že tady šlo opravdu o rovej matečník. V této chvíli složím zpátky a uvidíme. Prostor mají i v medníku, tady dostanou navíc na stavbu mezistěnku a to bude tady všecko. Tak, udělal jsem vedlivou prohlídku, našel jsem, jak jsem už řekl, jeden rámek, který byl opravdu celkem zastavěný. Matka tady stále je, takže k vyrojení prostě nedošlo a matečníky byly zlikvidovány, což samozřejmě není spolehlivý
akt, který vám zajistí, že se včely nevyrojí. Snažil jsem se opravdu ve velkým to pročistit, bylo tam těch matečníků v dolní části více. V této chvíli matičku vypustím, není důvod ji už věznit. Tak ho vypustíme. Tak, běž. Tak. Jo. Tady mezi svoje. A necháme ju se rozhodnout, co bude dál. Krojení teď nemá rozhodně důvod, protože dostala prostor, zazvoráme víc. Dole mají nějaký ještě ze dvě souše a nahoře mají medník, který je opravdu ještě dostatečně prostoru, jsou v něm teda. Mateřin dřišku tam dávat záměrně nebudu, mezi medník a plodiště, tak ten prostor cítí pořádně i ta matka a uvidíme, jak to dopadne. Z hlediska zabránění rojení, tak samozřejmě jde udělat ještě to, že dám mateřin dřišku dolů do podmetu dočasně na nějakou dobu, ale já počkám, co vymyslí do příště. Teď jsou zbavený matečníků, pokud se nepřehlídl, mají prostor a já si myslím, že ta chuť rojice tady možná byla, protože já jsem ten medník přidal minulý týden teprve tady, kde byly slabší furt a posiloval jsem je a to už přes 14 dny. A je možný, že jsem tím posílením ten pocit přeplnění vyvolal, protože jsem to dal v plné snužce řepky tady. A navíc ten medník jsem přidával tady dost pozdě, protože byli furt slabý, nebyl k tomu důvod. Takže je možný, že jsem to vyvolal a teďka, jak jsem jim to nějak tak rozšířil, dostali možnosti, tak je možný, že to bude dobrý. Ale samozřejmě nevím, uvidíme, ve chvíli jsou včely rozhodnou, co má nenaděláte. Vrátím medník a tady hotovo, ukáže čas.